Asi znáte ty moje debaty, že mě vždycky úplně přijde směšné to dohadování, jestli je lepší východ nebo západ. Vždyť proto vidíme, co nám udělali. Nejdřív jsme byli 400 let pod Rakouskem, pak 20 let relativní samostatnosti, pak nás okupovalo Německo. Na Jaltě nás zradilo ruku v ruce východ se západem. Oba dva se tam dohodli, že nám vydají Stalinovi. Potom v 68. sem přišla vojska Varšavské smlouvy a po 89. když jsme si mysleli, že nabídeme zpátky svobodu a že nás Evropská, nebo tehdy Evropa, vezme k sobě a pomůže nám, abychom je dohonili v rámci životní úrovně, tak nás obelhali zase a udělali si z nás jenom jenom svoji kolonii a v podstatě odbytiště pro svoje výrobky druhé a třetí jakostní kategorie. Nikdy nám nikdo z nich nepomůže a veškeré debaty o tom, jestli je horší východ nebo západ, jsou naprosto zbytečné a jsou plané. Jediní lidé, kteří budou mít na srdci zájem občanů České republiky a budoucnost našich dětí, stojí právě tady. Stojí v naší zemi, byli v naší České republice. Tak už se konečně přestaňme dívat doleva nebo doprava a spolehněme se sami na sebe. My na to máme, věřte mi. Tak jak jsem říkal, dámy a pánové, mohl bych vysvětlovat svůj program ještě dlouho a mohl bych ho popisovat se všemi věcmi, které chceme pro Českou republiku udělat. Vy si můžete přečíst těch 20 akčních bodů, zatím jsem nezaznamenal nikoho z té naší názorové vlny, kdo by s nimi nesouhlasil. Ale abych to zjednodušil, tak jak jsem říkal na Václavské náměstí, dámy a pánové, já České republice nabízím směr a cestu Viktora Orbána. Tou budeme naprosto odhodlaně, budeme bránit zájmy České republiky a nenecháme si od nikoho nic diktovat. A ještě pořádou.